Takže čuste fréři, jak jistě víte, chtěl jsem začít něco novýho, něco, co jsem ještě nikdy neskusil, takže vlastně jsem vymyslel to, že vezmu texture pack, že vezmu některé mody do Minecraftu, vezmu Minecraft a udělám modovaný Minecraft v mém podání, takže doufám, že se vám tahle série bude líbit. Bohužel tady u toho nebudete mít webku v rohu, prostě je to pro vaše dobro, abyste měli vlastně kvalitnější video, takže to budu muset zvládnout bez toho, takže jdeme na to bez dalších keců. Budu rád, když mi necháte nějaký názory pod videem. Takže, jak pojmenujeme náš svět? To třeba miniho dobrodružství, nebudu tam dávat háčky, čárky, protože, no, znáte to. Co Minecraft s tím dělá. Povolím si cheaty, ne kvůli tomu, že chci cheatovat, ale kvůli tomu, kdyby se náhodou něco posralo, aby jsme to mohli vrátit zpátky. A seed dám třeba brambora. Brambora s vykřičníkem. Tak, to nemá chybu. Paráda. A jdem na to. Bam. Tatudu. Určitě už jste zvědaví, jaký módy jsem do toho přidal. Oh, a máme to tady. Super. Svět nám nabíhá. Jsem zvědavý, kde jsme se spavnuli. Protože, to vypadá na malý ostrov. Oh, tam jsou žraloci, nebo co to je, delfín, vypadá na žraloka. Tak se nám to negeneruje, jdem na to. Hej, posekám tady stromeček, posekám, spíš ho umlátím k smrti, pojď sem ty bastardy, neser mě, kolikrát ti to budu říkat, nemáš mě štvát. Doufám, že se vám líbí tenhle ten texture pack. Budeme objevovat spolu ty módy, co jsem tam přidal, časem. Jsou tam některý fakt zajímavý a jeden vám ukážu hned za chvilku, tady ten strom asi nechám lítat, nebo já nevím. Já sejmem ho. Pojď sem. Doufám, že tam není za tebou ještě další část. Ne, dobrý. A pojď sem. Pojď dolů. Tak, paráda. Takže F5 a wow, viděli jste tu hlavu. Každopádně, všimněte si něčeho. To nejsem ožralej v Minecraftu, to jsem si přidal mod na nový animace, který vypadají víc reálně, líp podle mě, jsou fakt zpracovaný profesionálně, takže to bude fakt zajímavý. Pěsťovka, druhá pěsťovka, wow, bude to hustý, takže doufám, že se vám to líbí, takovýhle detailů tady je rozhodně víc, takže uvidíme, co nám to dalo za svět, uděláme si crafting bench. A tohle z tu část, která bude mít zhruba zase 15 minut, strávím vlastně tím, že budu hledat nějaký místečko hezký a nechám to na vás, kde si mám postavit základnu nebo nějaký barák nebo prostě fakt, napište mi to do komentářů a já vás poslechnu. Kdyby vás zajímalo, co je tajto, tak to jsou taky keramický mísy ze Zeldy. Pokud znáte Zeldu a Linka, tak to je prostě mod z něj. A vlastně hodíte to a máte šanci, že z toho dostanete srdíčko, emerald a jiný věci. Vidíte, teď nám padnul emerald, kdo nechce emerald hned ze začátku. To strašně hodí a jsou v tom i, ano, šípy a ještě něco. A musíte mít ale prázdnou ruku, abyste to mohli sebrat. Takže, chce to si rychle najít nějaký domeček, protože rozhodně nechci potkat nějaký, vidíte, jak to tady všude lítá, to nejsou jenom netopíři. Určitě znáte, normálně netopíry, ty jsou neškodný, ale tyhle ty jsou teda pěkně škodný. Ty nechceme. Co to tamhle je? Semínka? Dobře. Tamhle je dungeon první. Ano, přidal jsem i mod na dungeon. Králičci, já jsem se vás lek. No mi nedělejte. Fajn. Takže hop, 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 hop. Tady to je z takzvaných nerozbitných bloků, to nerozbijete ani kdybyste chtěli, ani... co to bylo? To nerozbijete... to jsou ještěrky? To je hustý! To je hustý. Každopádně, kde jsem to skončil? Tady to jsou nerozbitné bloky, ty prostě nerozbijete, má to tady dveře. A potřebujete k ním samozřejmě, jak vidíte, obrovský klíč červený. Ten tam strčíte, otevřete to a vevnitř máte prostě poklad a nový útok, který se můžete naučit, takže... Čau, ještěrko. Takže jo, no. Já tuhle epizodu fakt budu jenom tak bloudit, trochu rozbíjet, sbírat nějaký věci, pokoušet se něco nazbírat a nechám to na vás. Když mi řeknete, udělej si dům v poušti, tak si udělám dům v poušti, když mi řeknete ve skále, tak ve skále
A když úplně někde jinde, tak úplně někde jinde. Každopádně ty DLC jsou tady úplně všude, já je teďka nebudu rozbíjet. Ne, nebudeme se s tím zdržovat vůbec. Kolik mám toho dřeva? Chce si to udělat nějakou základní výbavu. Bych chtěl určitě, nevím proč to dělám takhle, ale nevadí. No, vezmeme nějaký sticky, uděláme si pickaxinu, hop, pod sem. A uděláme si meč, pod sem. Uděláme si sekeru, když už jsme v tom, pod sem. A když už jsme na té poušti, tak to chce asi lopatu. Fajn, pod sem. Tak, paráda, máme základní výbavu. Když jsem si udělal tu sekeru, taky použiju. Králíci, no tak, neotravujte, tak. Vy špíny malý. Tak paráda. Padá mi z nich špinavá ta srst. Wow, já tady mám i velbloudy. To je hustý. To je fakt hustý. Co z vás padá? Maso. Mám za vás achievement, to je hezký. Paráda. No, nějaká ta kůže a půví co. Máme tady toho hodně. Spavnul jsem se na poušti, to je asi tak to poslední místo, kde jsem se chtěl spavnout, aby byl upřímný, protože wow, ale tak to vypadá docela hustě. Protože jsem chtěl nějaký zarostlý místo, kde jako budu moc dostat materiály a jako nic no, nějak tady nic nemám. Každopádně ten lesík si chci nechat, takže pokud se chcete spavnout na poušti, kde nic není, tak použijte sít brambora. Určitě vám to pomůže, můžu to sežrat. No, chtělo by to pec, ale já tady nemám kámen, takže se budete muset spokojit s tímhle. Žer. A ještě něco mám, nemám nic, tak nic. Tak jo, najdeme si nějaký místečko a v příští části už začneme stavět a budovat a objevovat různý dungeony a co je pod zemí, nový příšery, nový zombíky a uvidíte, co jsem všechno přidal. Pokud máte nějaký dobrý nápad na nějaký mod, co bych měl přidat do hry, jedu na verzi 1.7.10 mimochodem, tak mi to můžete napsat a určitě ho přidám, pokud bude dobrý, pokud se mi bude líbit. Takže mám tady návrh, já to prostě střihnu, dokud nenajdu nějaký místo se stromama, to bude asi nejlepší. Takže se připoutejte a vydržte to, tu sekundu. Tak a jsem zpátky. Takže během toho všeho hledání jsem našel, koukejte na to, slony, jo, jsou to sloni. Jsou hustý, ale dělají strašný rámus, nepřibližovat se. Rozumíte? Nepřibližovat se. A taky jsem našel tohle z toho. Koukejte, lucky block, který se myslím rozbíjí takhle. Rukou, kolik jsem dostal? 14 obsidianů. Wow, to není špatný. Taky bych mohl vytěžit asi tohle z toho. Možná. Protože jako toho člověk nikdy nemá dost, ale já to tady chci nechat, protože už se sem nikdy nevrátím a je to hezky. To dává smysl, že jo. A taky chci vyzkoušet, já nevím, jestli mám na to mod, to bych kecal, ale rozhodně jsem ho dneska viděl, takže chci vidět, jestli náhodou, ne. Bohužel nemůžu dělat věci s obsidian. Bleh. Nevadí, my tady máme ještě víc cool věci. Tak jo. Beru, o, tohle jsem mimochodem krtek, kdyby vás zajímalo, jak vypadá malinký tank v Minecraftu, tak takhle. On je úplně hustý, koukejte na něj úplně, kam odjel. Ach jo. Tady ty věci mě dostávají. Každopádně tamhle vzadu máme další pevnost. Whoop! A bažinu. Takže se tam mrknem. Co je sakra tamhle to? To zelený. Kaktus, jasně. To je kaktus. Co tu tamhle skáče? What the fuck? Oh, to jsou noví zombíci, který jsem přidal. Ty se mi strašně líbí. Vypadá jak muži v bílém. On má fakt brejle normálně, on má i sluneční brejle. A zpívá si písničku. Ty máš jukebox? Nebo co to máš v ruce? Fakt že on má jukebox, on mě chce zabít jukeboxem. A proč vám? A ty taky, aha, ty jsi muzikant. Tak to jo, ty máš být asi Elvis nebo tak něco. Počkejte, klid. Proč jsem vás mlátil rukou, nevíte? Tamhle dělník. Já doufám, že z vás dostanu ten drop. Chcípni, jo, paráda. Takže, něco jste mi dropli, já chci zjistit, co to je. Dostal jsem z vás 4 notebloky a 2 cobblestony. Jo. K čemu sakra potřebuju 4 notebloky? No nevadí. Je to zajímavý. Bude se to určitě hodit, dostat takyhle neobvyklý dro... To je želva! Počkej, klid, ne, uklidni se, zůstaň tam. To je želva,
Hej, ale proč se otáčí tak debilně? Oh, klid! Wow, ty zombíci jsou ale hustý. Nevím, proč po mně jde jenom jeden, ale dobře. Pojď sem. Jsi byl zlej na svý kamarády a... Oh, klid. Oh, wow, Iron Man. What the fuck? Zastal jsem z něj právě... What the? Oni dropují úplně hustý věci. Na to nejsem zvyklý. Většinou vám zombíci dávají velký hovno. Oh, klid, klid, klid. Nakopu ti zadek. Tak, paráda. Seriózně, dejte mi chviličku, já si chci užít želvy. Víte, co to znamená? Mít tady želvy? Koukejte na ně. Oh, oni jsou úplně cute. Jsou roste milí. Super. Ty jsi co zač? Klid. Uklidníš se, že? Hodnej kluk. Tak já si vezmu ten koul, co tady máš. A půjdu se vykoulovat. No, to nezní dobře vůbec. Tak jo. Co všechno droply? Polívku, koláč, hej, oni dropou fakt docela jako užitečné věci, když se to tak vezme. Gold nugget a co tady děláš se z breakdance, co? Klid, klid, klid. Oh, iron ingot. To jsou fakt takový věci, co prostě... Oh, proč mám tak málo života? Já jsem si vůbec nevšiml, že mám málo života. Klid, klid, drž se dál. Drž se dál, tak, paráda. Ale oni se vzpavnou jak blázni a já nemám postel, takže mě omluvte, dámy a pánové, ale já si jdu k velbloudům. Co tam sakra skáče? Oh, zajíc. Paráda. Tak jo, jdem. Hop, hop. Tamhle jsou konečně nějaký normální stromy, nemůžu tomu uvěřit, paráda. Držte se dál, já mám málo života. Nechci s vámi bojovat. Takže se držte fakt ode mě. Jak se vám líbí tady ta lokace, hned jak vylezu na ten kopec? No, nic moc. Vypadá to tady jako pěkný. Víte co. Takže... A tady, jako jo, vypadá to trochu hezky, maličko, trošku. jelení, jelení, umřete. Tak jo. Potřebuju si udělat každopádně lepší zbraň, takže mě omluvte jelení. Já vám tady naruším soukromí, ano, já vím, vážně to vadí. Použiju cobblestone, který jsem dostal od zombíků a udělám si lepší meč. A já srušit nebudu, hned jak budete mrtví, pacem, umři a hodnej. Tak. Video je divný zvuky. Já se jenom rychle nažeru, doufám, že z toho nechytnu nějakou salmonelózu, protože to bych fakt nechtěl. A... Ne, jsou v pohodě. Takže, paráda. Ani mi není blbě, nebo tak, to je všechno dobrý. Doufám, že to tady už nekončí. Ne, dobrý, tady to pokračuje, takže můžem bloudit. Au. Můžem bloudit, můžem něco najít. A třeba najdem něco fakt hustýho a zajímavýho. Takže hop, hop. Oh, shit. Opa, auk, pojď sem. Co to je kurva? Ty vole, drž si prdel, ty vole, fuj, já jsem se tě lek. Ty máš snad trysky v prdeli, viděli jste ho? What the fuck? teď mě docela mrzí, že jako jsem neměl, what the fuck? On dropnul oheň a chain? No nebudu si stěžovat, to je dobrý drop, ale... Dropnul oheň? What the fuck, já jsem se jenom fakt lek, to je poprvé, co jsem se v Minecraftu něčeho lek. To bylo úplně hustý. OK, no. Tak jo. Doufám, že jste se taky lekli, že nejsem jediný retard. Ne, počkej! Oh, dobré, umřel. Oh! Ty pohovado, ty vole, ty vždycky vylítneš úplně z ničeho nic, uklidni se. Oh. Vždycky z ničeho nic úplně vylítne v rychlosti světla. Oh, to mi nedělej. Oh, bože, ještě že nedělá nějaký obrovský damage. A ty jsi co zač? Michael Jackson? Ty jsi nějaký král, no man. Král zombíku. Ale umřete. Oh, lucky block! Dobře, nedělejte ten nához, no tak já vím, no, dobře. Oh, co? What? What the fuck? OK, miluju tenhle mod. Jakou pičovinu můžu vyhodit? třeba tady kitku. OK, nic moc, jako co si budem říkat. Ale hodí se to na začátek, určitě.
Punch one. A, ah, to jsem neměl dělat. Nevadí, dobrý, vezmem si to, co zbylo. Co ty tady děláš? Dostal si critical pěkný. Zlato, paráda. Ne, klid. Klid, Shreku. Shreku. Hodnej. Hodnej, Shrek. Wow, ty některý zombíci jsou fakt drsný, nebezpečný a... Elvis. Elvis o zombíku. Se nezdaj. Ale jo, fakt mě to baví, rozhodně si to užívám, takže tohle se vám budu strašně moc rád točit dál, pokud o to bude zájem, takže mi rozhodně nechte nějakou kritiku, komentáře a fakt si toho moc vážím. A jo, jak říkám, sice jsem ještě nenašel v téhle části, pojď sem, prosím tě, ty Ironmane, sice jsem ještě nenašel místo, kde chci jako žít tak nějak, ale... Můžete mi jako napsat, kde byste tak zhruba chtěli, abych měl barák. Na skále, na lítajícím ostrově, uprostřed jezera, anebo prostě kdekoliv. Kde by se vám to tak zhruba líbilo. A to, co dostane nejvíc vlastně jakoby vodu, když to tak řeknu v uvozovce, oce, dělá strašný rámus. Tak vlastně to zkusím najít příště a jo, tam si udělám barák, takže doufám, že se vám tahle část Minecraftu líbila, že jste si ji užili tak jako já. A brzo se uvidíme, takže zatím... Čuste, frajeři!